Ahoj, takže vítej u mého druhého videa. Já bych se vám jenom chtěla omluvit, že jsem dlouho netočila, nebo takhle, že to nebylo natočený ve čtvrtek, ale to točím to vlastně až teďka v neděli, protože jsem neměla čas. Takže ale dneska to budou teda 3 věci, protože je to za delší dobu než týden. A teda bude to jenom jedna kosmetická věc a budou to 2 kanály, z nichž první právě vidíte. Je to kanál uživatelky Zoela. Vlastně ona mluví anglicky, ale tak jakože nevadí mi to. Můžu vám pustit kousek z jejího videa March Favorites. To a Wednesday video. How weird. I never upload on a Wednesday, but otherwise, why am I throwing this around? Woo! I never normally upload on a Wednesday, but I wanted to get my favourites out to you, so this is what I am doing as a little extra, so I hope you enjoy it. I haven't really loved many extra beauty products this month because, as you know, I was away in Florida. I feel like I've been too busy to try. Takže když tak, kdybyste chtěli odebírat, nebo byste se chtěli podívat na nějaké její video, tak si zadejte Zoela, ona by nám to měla najít. A vlastně takhle vypadají nějaký její náhledy. Jo, takže určitě bych vám ji doporučila. Jinak má taky teda YouTube, Blogspot, Twitter, Facebook, Tumblr, já to nevím vyslovit, omlouvám se, Instagram a nějaký Me Life, nebo něco takového. Takže tohle je teda tahleta youtuberka, pak tu mám ještě jednu oblíbenou a to je teda Češka a myslím, že to zná každý skoro. A to je Get the Look. Vlastně možná pustit tady kousek zase z jejího videa, které se jmenuje Boj modré a růžové, Bottle of Blue and Pink Makeup Tutorial. Pane jo, Lenkomka, co ty tady? Get the Look točí tutoriál s modrými stíny, tak jdu na casting. Ty jo, no to mě potěš. No to co, mám úplně stejné šance na úspěch jako ty. Co víš, že máš? A jde co, holky? Tak teda radši obědě. Nestrkej do mě. No jo, ale jako první. No takže ten začátek je úplně úžasný, takže a ještě konec, počkejte, já ještě pustím konec, ten je taky dobrý. Jestli se to nečte. Tak mezi tím vám řeknu, že má teda blog, jakože není to úplně blog třeba přes Blogspot nebo blog.cz, ale jsou to normálně už webové stránky a taky má facebookovou stránku. Myslím si, že je to asi nejlepší, jakože holka ne z Češka, ale z Česka, která točí, má 8819 odběratelů a přes 1 800 000 zhlédnutí. No, tady se to nějak... Ty, ale lepší. Máme hotovo. A je úplně jedno, jakou paletku použít. Slyšeli jste, holky? No jo, slyšeli jsme, no. Hele, a nezajdem na kafe? Tak jo. Jsem ti tohle viděla takovýho sexy štětce, panečku. No, takže tohleto video se mi zatím od ní líbilo asi nejvíc, i když já jsem jim dělala jenom 5, ale prostě už jsem si ji oblíbila. Takhle zase vám ukážu nějaké její náhledy. Jo, takže taky, kdo ji neodebíráte, tak určitě dejte odběr. Ještě to, co jsem si koupila díky té Get the Look, tak to je tady tohleto od Alverde. Je to vlastně to nezaostřuje to dobře, ale je to vlastně gel na obočí, tenhle je pod 02 Brown. Já si myslím, že by mi spíš seděla ta jednička, ale tu tam neměli, no. Tak mám aspoň tuhle. Tak jo, tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, že si koupíte buď tohle, nebo že začnete odebírat některou z holek. Zatím ahoj.